Aspoň počkat. No, jedu, jedu. Kam mám jít pryč? Já si zase vzím ponožky Štěpo. Ale rozbíjela z toho. Ne, rozbiju. Neprší, no. Neprší. Neprší. Dej tam pauzu aspoň. Nenadnej to. Udělej takový úryvky, jako jenom. Pauzový. Pak by to pošli. Tak počkej, to tady bundu asi. Mám si zimy kinu. Co? Mám si zimy kinu. Dobrý den, já jsem od Voltu. Přivez si má objednávku. Je tam teplo teda. Já mám pocit mít jistotu. Mám si vzít mikinu potom nebo ne? Podívej se na teploměr teď. Já mám ty vole. Tam bych něco dál, ne?